Guido, utkání nebylo špatný z vaší strany, nicméně gól to nepřineslo. Vypadalo to jako ani, že za 2 zápasy byste ho nedali, tak co tam bylo dneska špatně oproti třeba Boleslavi, kde naopak to padalo samo? No, jak říkáš, no prostě chybělo asi trošku štěstíčka. Myslím si, že jsme do všech třetí měli dobrý nástup, že jsme jako drželi dobrý pohyb. Šance byly, jenom to tam prostě nespadlo, no. Šance docela byly, ale toho góla prostě nedáme, taky myslím, že tam chybělo trošku to štěstíčko, někde by se nám tam odrazilo a to tam naopak v Boleslavi bylo, takže budeme se snažit do příštích zápasů to naopak proměňovat, aby jsme to štěstí vůbec nepotřebovali. Nicméně oproti Boleslavi, v čem byl soupeř jiný? Myslím si, že v té Boleslavi, jak nám to tam napadalo, tak se pak trošku ta bolka jako zlomila, bylo snažší mít dobrý pohyb a dneska si myslím, že to bylo v tempu prostě celý zápas a všichni jsme se prali o ty puky, takže to bylo určitě náročnější fyzicky, no, oproti tomu zápasu předešlýmu. S kým ti to vyhovuje nejvíc hrát? Máš rád, když máš vedle sebe spíš psa obranáře nebo podobně laděnýho typa beka? Já jsem hrál s Šimem, takže já si myslím, že lepšího jsem si vybrat asi ani nemohl, že to je jeden jestli nejlepší v extralize vůbec a z českých obránců, takže já jsem jedině rád za tu zkušenost, že můžu hrát a za každý zápas, co vedle něj budu moct nastoupit. Na druhou stranu asi lepší, když se dostane teďka v přípravě, než potom v ostrém zápase, že to tam prostě nepadne. Jo, určitě je lepší se teďka pošetřit, ale tak že jo, chceme i v té přípravě jako dávat góly, aby jsme se právě dobře na tu sezónu připravili, takže je tak. Ty jsi vlastně vrátil z memoriálu Hlinka Gretzky Cup, tak jaký to bylo a byla to dobrá průprava tady vlastně na ten seniorský hokej? První třetinu myslím, že jsem si trošku zvykal s tempem, že přece je to dost rychlejší tempo, ale od druhé třetiny si myslím, už to bylo dobrý a už jsem si na to docela navyknul, takže jedině líp do dalších zápasů. Jinak sebevědomí jsi přivez, protože tam si byl hodně bodový, aktivní samozřejmě, hodně si byl na puku, řídil si přesilovky, tady třeba ta role je trošku jiná, na druhou stranu pomohlo ti tohle v hlavě? Jo, tak já si myslím, že mi to pomohlo, ale na druhou stranu ta role musí být jiná, protože jsem tady mezi chlapama a tam jsem mezi svým ročníkem, takže jsem rád za každou šanci, co dostanu a budu se jí snažit využít co nejvíc.